Nazdar. GTAčko jednička čeká. Já si tady jako první změním rychlost textu, protože na nejpomalejší, abych vůbec něco stihl přečíst. Tak teď, jak se dostanu zpátky? Escapem, dobře. Dal jsem si tam zpátky angličtinu, protože to opravdu nešlo. Jako poslouchat v GTAčku nějaký příběhy o tom, jak kulík, dulík a Bubík něco dělají, to opravdu ne teda. No a zjistil jsem, že jsem minule nahrál, protože tam nejsem, skóre, to jsem já, 300 litrů. A musím nahrát milion, abych mohl jít do dalšího města. Tady jsem, jo, 300 litrů jsem nahrál, to není moc. Tak, jdu na to. A řekl jsem si, že dohraju všechny GTAčka, takže to bude asi trochu trvat. Tak. Já si tady budu brát ty telefony. Pak až už tam žádný nebudou, tak budu muset prostě nabírat body. Já jsem říkal, že to budu dělat nějak odzadu. Takže já to vemu tady. Ale tam si rovnou vemu zbraň. Ne, já jsem to nechtěl ukrást, promiň. No tak jsem s omylem místo pěsti jsem dal kradení, no to se stává. Tak co je tady? Jo, potřebujete taxíky, to odstáváme. Takže já jsem to vlastně ukradl, protože jsem chtěl. Jasně, já už jsem to plánoval dopředu. Tak, ježišmarja, ale já nevím teďka zase, kde je co. Já to takhle nebudu moc hrát. Jakože to budu hrát jednou týdně, to ne. Už jsem se rozhodl, že to takhle nepůjde. Rozjet několik her a hrát jeden díl za týden, to nejde. Pak vůbec nevím, kde jsem, co jsem, co dělám, co jsem dělal a jak jsem to měl dělat. To musím dojet prostě na jeden zátah všechno a hotovo. Tady, když pojedu dolů, tak si myslím, že je tam zkratka, ale tam je slepá ulička. Vsadíme se. No jasně, já si musím si věřit. Já to takhle objedu prostě. Bude klid. A ten, kdo dělal tu kameru tady do toho, ten by zasloužil teda. To určitě, oni se to určitě snažili vymakat, aby to bylo co nejdynamičtější, že nějak se jim to vymklo z ruky a už se na to vykašlali. Ne, co, tak když to bylo na zvuky. No to je muzika. Když někdo někde mlátí nějakým železem v krbu. Tak. Já tady musím stát. Sedět teda. Dobrý, už to zaregistroval, můžu pryč. Rychle pro druhý. Můžu to rozbít pěstí? Nemůžu, že jo, to už jsem zkoušel. Ježiš, já mám pistoli. Nikdo jste to neslyšel, je dobrý. Čiže nejsem nikde mezi lidma. To rozkřiklo a hned by mě zabásli. Tak dejte mi taxíka, druhýho. Tak, se mi to líbí, řeknu a je to. No, teď budu muset spěchat zase někam. Tyhle mise jsou totiž blbý, že jsou na čas, ani nevím, že jsou na čas. Jo, už to bere, dobrý. Ještě k tomu času jsem chtěl říct. Já možná, že pod kamerou mám čas. To by byla ale blbost, že by se mi pak začalo odčítat a zobrazilo by se to v pageru, to je blbost. Tam nebude, takže se tam ani nebudu dívat. Takže rychle ukrást auto a jet tam, kam mám jet. Takže třetí taxík si vemu, když už jsem v tom. Už se mi tam sedí pohodlně, už jsem na to zvyklý, takže rychle. Poldové, ne. Taky jezdí trošku splašeně. To brzdí, sakra krucinál. Vůbec nebrzdí, vystup a dělej. Ježiš, já než tam tedy. Kolik mám čas? 10 sekund, dobrý. Nevím teda, co si o tom mám myslet, ty titulky jsou stejně rychlé. Každopádně radši rychle někam jedu, kam mi to ukazuje, jestli to náhodou taky nebude na čas. No, rychle tam moc nejedu, tam rychle spíš bourám. Ježkovi zraky. Bych chtěl někdy vidět, jak někdo tady jezdí nějak jako normálně. Mě to bouchne, ne, já jsem říkal, jak to bude vrzat, rychle přesednout do jiného. Zákon. Tak. Vypadá to, že to nebude na čas, teda to bude asi nějaký telefon, zase další. Ale lepší je tam spěchat a být tam zbytečně, brzo, než to prošvihnout.
tohle auto vrže nějak tak už samo o sobě. To bude tady ta vraždička. Tam pistolku mám. Jo, tady on zastřelí toho svého kámoše, protože je blbej. Ale teď ho zastřelí. Zastřel ho. No, jsi blbej. A teď ho vyděsím výstřelem. On začne zdrhat, já opak střelím dozad. Co to bylo? To vůbec nešlo podle mýho plánu. Měl jsem se schovat za roh a tam vystřelit. On to nějak prostřelil ten roh na mě. No, jsem to měl tak hezky vymyšlený. Ale tohle jsou nějaký nový auto, jsem ještě neměl. Jak se to jmenuje? Italy, jede to. Jede to dobře. A hned jsem to rozsekal. No, takže za telefonem jdu. No tak to... Počkat. Tady byla bedna, tu chci. Kdyby náhodou tam bylo brnění, což tam nebude. Takhle u cesty jen tak. Tady bude pistolka. Samozřejmě. Něco se mi tam psalo v pageru, já to neviděl. Já bych chtěl vidět. Tady mám... I kdyby tady byla prázdná ulice, tak mám problém se na ní udržet. Chtěl vidět nějakýho člověka, jak to zvládá. Ale už je to asi zničený to auto trošku, takže už tolik nejede. To zase, abych se bál, že mi vybouchne. Kde je ta šipka, sakra? Když on se to opakuje, on mě chce zastřelit znova. Takže teďka si to zkusíme ještě jednou. No jedu nějak blbě zase. Já jsem si tady nezobrazil tu mapu, kurňa. Jo, ten parchant furt utíká. Jdu ven. Pojď sem. Tak. To je jako motor auta, tenhle kravál. Osy jo. Tady druhej. To už radši nechci. Já doufám, že teď to není na čas. Tohle nechci už vůbec, to si vám tady to. Tohle to auto vypadá pěkně, jenže vůbec nejede. To taková... Proč je po mně poldá? Tak musím nejdřív setřást. Jinak koukal jsem na mapu na internetu, jak to vypadá. Tady to město. A nedivím se, že v tom bloudím. On je obrovský, já jsem si myslel, že je to malinký město. Tudy ne, tady to bude moje smrt. On je obrovský. Tak já to budu muset takhle obět. Kolik mám peněz? 50 litrů. A jedna smrt, no. Já ho nesetřesu, tady je metro, ne? Ne? Jo, tady byl ten autobus, se kterým jsem měl jet a s tím jsem vybouch. Tu mi si asi dělat nebudu. To mě akorát zabije. Že bych jel metrem, ne, jde po mně polda, nepojedu. Nebudu tady dělat žádný blbosti. A no, pojedu tudy. Tamhle bednička. Ježíš, Poldo, nech mě. Já tady mám práci. Machine gun. Tady jsou ty Poldové nějak neodbitní. GTA 3 nebo Vice City, tam stačilo, když po mně šel jeden, tak stačilo zajet za roh a byl v čudu. Ani po mně pořádně nešel vlastně. Ale tady, ale zase bedna. Já si zase vemu a to bude zase pistolka. Ne, já si ji nevemu. Ale klíč, dobrý, tak ten si vemu. Tady už budu u telefonu, ale já si nemůžu vzít, když po mně jde. Je to nebezpečný. Já se budu muset někam zašít. Dobrý, takže tady jsou telefony a já se zašiju. Tady někam dolů. Tady do uličky. O, auto. A je tady hodně vedlejších misí. Ne, teď jsem si to sakra přepnul. Jsem si to přepnul z toho machine gunu. A já nevím. Já nevím, jak se to přehazuje. A já jsem se nepodíval, takže to ani nezjistím. Sakra.
Tak mám chvíli času. Doufám, že ten polda zmizí. Takže můžu přemýšlet, čím se může přehazovat zbraň. Shiftem. Druhým shiftem. Kontrolem se střílí. Takže ještě tady máme alt. Taky nic. Enterem se vylejzá a nalejzá. Číslama. Taky nic na numeráku. Taky nic. A já koukám, že ten polda nezmizí a tu klávesu taky nenajdu. Tak vyzkouším, co je tady to. Potřebuje vyzvednout od někuď. Tak já jedu pro něj. Nějaká mise. Takovýhlech misí je tady hodně žmada. Rychlý. Oni, tak, vystoupil si. Já jdu asi blbě. Tak koukám. Tam byla bedna. Uvidíme. Sakra, to je rychlost. Možná, kdyby tady žádný auta nejezdili. Tak bych to jako zvlád. No, teď už si tu další pistolku vzít nemůžu. Ne, že by mi to vadilo. Jak se tohle auto jmenovalo, sakra? To bych si mohl zjistit. Nevím sice, k čemu by mi to bylo, ale zajímá mě to. Já to tady přeskočím. Jo, máme dolů, dobrý. To by mělo zvládnout úplně v pohodě. Ale už je zničený, je vidět, že to jede málo už. Nebo málo. Míň. A ten polda jde furt po mně. No a nakonec zjistím. Hele, já mám vestu. Já nakonec zjistím, že tady se nedá ujet poldovi, ne? Se budu se přelakovat. Jenže já nevím, kde ty lakovny jsou. Hele, už jsem v cíli. Ježíš, co je zase tohle? Hele, lakovna. Aha, jsem čistý. Tak tady se bude něco dít, ale moment. Jasně. Lakovna, tady na to se podíváme. Podplácení nějaký. Nebo co to bylo? Takže vemu si policejní auto. Pablo někde čeká. Tak jedu za ním. Ježiš, naboural jsem policejní auto. Něco se mi tam píše. Ježiši, já jedu s policejním autem vykrást banku. Aby jsem byl nenápadný. Nastoupil. Někam ho odvezu. Ježiš. Oni jdou po mně čtyři poldové. To jsme si nedomluvili. To ne. Teď to bylo takový nenápadný. Čtyři poldové. Ale tam už byl cíl. Sakra, uhni. Tady je cíl. Hezky, a dostal jsem za to pěkný prachy. No, 150 litrů. To jde? Zastav. Poslouchaj, to se mi líbí. Takže já jdu zase na normální telefony. Nebo že bych zase tady si něco seberu. A teďka jsem ale vyzbrojený, mám všechno možný. Co tady může být? No, fakt je to květináč. Tak já jdu za normálníma telefonama. Zase bych tady našel nějakou misi, ale naštěstí, že ty poldové byly nějaký nezorientovaný. Že mě hned nezmasili. To zase naopak GTA 3 a Vice City, tam by mě zmasili hned, když by jich bylo tolik. Já si ani nepamatuju, jestli jsem na tom PlayStationovi se vůbec dostal někdy do dalšího města. Myslím si, že jsem to nedohrál. A do dalšího města já jsem se možná nedostal, to zjistím, až se tam dostanu tady. Sakra, tady je beden, já všechny musím vyžrát a pak až umřu, tak tady už žádný nebudou. Ale to město, to si takhle jako nemůžu zapamatovat. Ono to vypadá, že to furt stejný, že jsem na nějakém malém místečku a jezdím si tam. Ale to je tak obří, že... I když bych měl tady vedle sebe mapu, tak se v tom stejně sotva vyznám, hele.
Potřebuji já vůbec sbírat ty bedny ještě? Co tam můžu objevit ještě, co nemám? Nějakou další ještě zbraň? Rozjedu tyhle, ty nerozjedu. No, tak to projedu a hotovo. Tak teďka doleva, tady bych měl jít někde přes most. Takhle se mi to líbí, takhle když se jede. Tady už to znám, kovastní boty. Tak. Nemusí zase tady ten druhý. Co pak to je? Jasně. Budu odbouchnout ty poldy. Ten jejich barák celý. To je sice nebezpečná mise, ale vlastně jednoduchá. Jo, tady to musím obě takhle tady dolů, už to už si pamatuju. To by mělo být taky v pohodě. Jen nesmím spěchat, ne, pusť se, nechci tam chodit. Chci si vzít tady tu bednu. Klíč, ten už mám, takže se ho vzít nemůžu. Doufám, že jsem neskazil tu misi teď. Že jsem z toho vylez. Si mi to bouchne teďka pod nohama. Tak tady můžu ještě jet rychle, ale musím dát bacha. Až vjedu na ulici, kde jsou auta, tak to je tady. Ale to je to rychlý auto zrovna. No a teďka musím opatrně, protože to vůbec nebrzdí. A nerad bych vybouch, až když nabourám. Dobrý. A moc opatrně teda nejedu. Ono to není daleko, já nemusím spěchat. Pomalinku, dokonce mám 160 litrů. Takže udělám tuhle misi a budu mít určitě 300. Tak nepotřebuji spěchat, takhle pomalinku. Tohle už je protisměr, tam se radši hrnout nebudu. Čau, poldové. Tady to musím vohnout. Tady doprava a... No, to prostě nebrzdí. Tak uhni aspoň. No, ten červený je tady nějaký podezřelý, to je ten zloděj. Jo, a daj se tady podlejzat věci. Taky musím zjistit, jak. Protože se tady někde dá podlíst. No, uhni ne. No. Dá se tady podlíst nějaký plot. A ukrást tam tank. Jo, tak tady už jsem v cíli. Takže vylezu a zdrhnu doprava. Zastavím, vylezu. Zdrhnu! Bouchne to. Ono to nebouchlo. Jak je to možný? To mi chcete říct, že jsem to měl dovíst až tady pod ten... Tady pod to, jo, tady jsem. Vždyť to tady je. Bouchni. O můj bože, to bude moje smrt teď. Tady to nechám a jdu. Ježišmarja, ono to ještě jede. Něco bouchlo. Ha! No už to konečně zabralo. Dobrý. Někdo pro mě, na mě čeká, takže tam musím zajít. No, hořej stromy. Bude určitě na čas, já to nestihnu, ale nevadí. Tady nejde ani zatočit bez toho, abych se rozsekal na hadry. Když jedu v protisměru, že jo, to je těžký. No, ono to není o nic lepší. A ještě po mně jde polda. Já jdu blbě ještě ke všemu. Přestoupit, rychle. No a teď mě dostane. Kretenský auto jsem si vzal. Já budu muset si tu mapu tady připravit vedle, protože nejenom kvůli tomu, abych věděl, kde jsem. Šipka vede zase úplně kam jinam. Ale hlavně kvůli tomu, abych viděl, kde jsou ty lakovny. Protože těch poldů, jak tak koukám, to vypadá, že se jich jinak zbavit nedá. Budu jezdit po chodníku, než tu je temně.
který se jakž takž držím na silnici, tak mi tam skáčou sami. Já si to nemůžu vzít, protože to mám. Ale neumím se na to přepnout. A teď to asi budu potřebovat sakra. Co jako change, ne, tak nevím, třeba T. Jako nevím co, nebo EQ. Page up, page down. Jak se to změní? Sakra. Poraďte mi někdo. No, tak hlavně, že tady mám dva entry na lezení do aut. No nevím, jak by se to mělo měnit. Ale že bych vystřílel všech 99 nábojů. Tím... Kdybych tady byl po hodiny, jsem to zvládnul takhle, no. Dej mi misi, nebo co chceš. Sleduj ho, já si ho jdu sledovat. No tady se bude zrovna střílet, to mě zabijou, ale já mám vestu, takže jako nemusel bych. Chtěla zajet sanitka, nebo co? Nějaký rychlej. Neskoušej mi ani zdrhnout. Vidí ho, střílím přímo do hlavy. Já asi nemůžu zabít touhle pistolkou, já musím mít prostě ten samopal. Už to zase začíná ty problémy. Já prostě půjdu zabít tamhle toho blba, který mi tady utíká. A ostatně tam mám i šipku, takže tam jdu. Jsem si mohl vzít auto, že jo? To by bylo asi lepší. Možná. Rozjel jsem nějakýho cizáka. A už po mně jdou dva polové. Člověk tady jen tak zajede pár lidí. A hned se můžete zbláznit. To já nezajedu ani jednoho. Taky nebyl on. Tady je. Já ho netrefil. Tohle to možný. Nestřílej do mě, já nechci vybouchnout. Byl zase někdo jiný. Parchante, pojď sem, sakra, Himmel, Herrgott. Lakovna, lakovna! Kde je? Musím dolů. Uhněte mi z cesty, sakra. A práce rozjet jednoho člověka. To jako uběh takovou dálku najednou, jo. To mi říkejte. Nebo to už je konec, nebo co? No tohle fakt je tady. Co to je za běžce? Mě přeskočil auto. Myslím, že měl něco rychlejšího, tohle vůbec nejde s tím manévrovat. Se nic. Pojď sem. Jseš vůbec zajetelnej. Už jsem ho zajel, ale teďka. Teď mi to ukazuje jinam. Na dalšího asi. Tak tam toho se možná taky zajel, oni se rozprchli. Kolik mám peněz? 300 litrů, hele, já už se překonám. Hele, jde po mně Polda, takže já si sem couvnu. A si přestoupím radši do něčeho tady, do toho mýho oblíbeného. Tak. Promiňte. No, zase samopál a zase prdlajs. Tak, konečně jsem zase tady na nějaký široký silnici. Vesele si budu moc zajíždět. Hele, tady běží. Ale tam já nemůžu. Můžu? Dobrý. Tak. Ještě někdo, jo. Minule se mě tam pokosil a byl klid. Ale bylo jasně vidět, že tou pistolkou se mě nemohou zastřelit ty modrý člověky. Při
přímo na něj jsem střílel. Lítalo to skrz něj a nic. Co tady furt někdo mluví s tou vysílačkou, když poldové po mně nejdou? Tak oni se rozprchli přes celé město, to je hrůza. Ne, tak tady ještě není. Takže mám 300 litrů. Já nechci, ne, sakra jsem ho zajel teďka. Už jdou po mně zase. Hele, lokovna, tak je to dobrý. Oh, že kam on šel? No on je tady někde, já nemůžu jít až tam na druhou stranu, to je zbytečný. A ty klávesy jsou tady takhle blbě. Střílím kontrolem a potřebuji ještě mezerník na jízdu. To bych si roztrh ruku. Tudy to ale nevede nikam. No, tak já to musím opravdu obět. Nejde to takhle tady spodem? Víš, že jde. Tak. Je tam někde zalezlej. Tady zase ten bordel nahoře, že tady nevidím. A tam nemůžu. Co to pro bůh je? Pak máme tady, no jsem samopal. Tak mě to ukazuje sem. Aha, tady už jsem byl předtím. Ten parchant zaleze do jediný malý místnosti, kam může. Je to možný. A teď z ní uteče, když se tady zaseknu já. O bože. Kde je? On tam furt je? Nechtěj, abych vylez a zabil tě. A pojď. Chtěl jsi to? Dobře. Takhle si můžu nabrat těch všechny prachy. Vykvět. Ne, neseklo se to náhodou. Už jsem jich zabil nějak hodně, ne? Tady budu celý život jenom zabíjet tady ty... Ale po mně polda. Ten můj celý život asi nebude trvat dlouho. To prčic. Já musím zabít. Nebo rychle ukrást auto a jet. A najít nějakou lakovnu. Ne, teď jsem to střihnul přes roh a on si to zkrátil. Tak teď už nemůžu nic ukrást. Hleda, že by se někde zasek. Musím využít jeho hlouposti. Mě dohání, ne? Tak tohle jsem ho trošku zpomalil. Kdybych měl ten samopal, jak se otočím a pokropím to. No takhle, co můžu dělat? Zasekni se, dobře, se zasek. Uf, tak jsem trošku dál, rychle ukrást auto. On mi rozjel hlavu. Se musí stát jenom mě. Jak mi cizí taxík může rozjet hlavu, když ho kradu? A nemám nic. Žádnou zbraň. Ale podle mě se ta mise stejně nějak bagla, že jsem tam furt musel rozjíždět lidičky. Už jsem rozjel aspoň 4 minimálně. No tak. Tak to se nevyvedlo, ale já jsem za to chtěl prachy. Moment, možná se to bude opakovat. Třeba ještě mám dozajet. No ale tohle byl teda podvod. Úspěšně jsem utek Poldovi a pak mě zabije taxík během loupeže.
pak mě to naviguje. Že bych udělal nějakou misi. Mě naviguje asi normálně k těm telefonům. Já zkusím si vzít tady to auto, jestli mi to nedá misi. No, něco mi to dá. Jasně, tak já jdu. No, vypadá, že mě to naviguje jinam. Tak tam jedu. Tohle bych si ale mohl vzít. Pokud to dokážu přejet, tak. Samozřejmě na špatnou stranu odbočím jako vždycky. Tímhle tam asi moc v celku nedojedu, jak si tak koukám. Každopádně 300 tisíc. Tam se mi to skoro nějak zaseklo. A teďka nemám ani vestu nic, sakra. No, tady tu bednu neberu, tam nebude nic zajímavého. Opravdu bez té mapy těch lakoven to snad nepůjde. Aha, tak tudy jsem to chtěl. To už jsem selek, že mi to auto chrchlá. Já musím vlastně pomalu a s tímhle autem tam musím dojet a něco tam asi tam musím s tímhle dojet. Tak pojedu opatrnějiš. Bych tam mohl bejt, ne? Šipka vypadá jako, že už... No, už se narovnává. Ježíš, zase nějaká střelba. Aha. Jo, to jsou tyhle, ty znám. Tady takhle krásně rozjedu. Ale jestli bych si neměl vzít jiný auto, já si radši zkusím vzít jiný. Dobrý, nikdo neprotestuje, tak já jsem třeba tohle. Teď se tady zase našteluju. No, ale to bych musel jako... Tak, a jedu. Rozjel jsem je, dobrý. No a teďka musím dál. To ještě není, ale už mám 400 litrů. To už jsem skoro... Sepolda. Jsem skoro v polovině, co potřebuju do dalšího levelu. No, respektive města. Aha, tak tudy ne. No, zase na druhou stranu mám teďka šanci si tady vzít za prvý bednu. To znamená, že mi dochází čas, nebo mi někdo nabízí práci tamhle nahoře? Vypadá to, že mi nabízí práci. No, teď už nevím, co jsem chtěl říct, ale bylo to něco strašně důležitého. Sakra. Auto mi chrchlá. Podle mýho zákona rychle musím přesednout do něčeho jiného. Ale ne teď. Tak teď zase budu hodinu utíkat. Ale mohl bych taky zkusit se otočit a zastřelit ho. A nebo zkus si tady ukrást auto. To nestihnu. No, šipka mi už ukazuje na druhou stranu. Tady aspoň přesně uvidím, jak rychle běžím, jestli zaběhne Polda za kameru. Nezaběhne, takže jsme oba úplně stejně rychlí. Tady můžu běžet třeba na druhý. No, jo, jsme stejně rychlí. Tak takhle to ale nevymyslím. Tady není žádná odbočka, musím takhle trošku zatočit. Tady to vzít přes roh. Jo, do té slepé uličky to bych mohl. Klíč jsem si vzal, takže když mě zabásne, tak mě... Co? Nestřílel to, doufám, Polda. Nemám vestu. Ale už jsem mu trošku utek. Teď už, ježiš, mě postaví do cesty tenhle ten blbón. On po mě fakt střílí. Já ho musím zastřelit. Hele, on se zblbnul a šel někam to obejít na druhou stranu. Tak teď rychle potřebuji auto. Ideálně nějaký zpátečku. Dobrý. A teď čeho nemusím bát, já to můžu vlastně otočit tudy. A jet si za šipkou, zjistím, co se tam děje. Cestou třeba najdu nějakou lakovnu, akorát horší je, že ty lakovny jsou schované vždycky v nějakých uličkách. A já jsem tady jdu po hlavní. Sakra, jde po mně jeden. Nějaký sebevražedný.
To auto mi za chvíli začne rachtat, já už to vím. Je tady nějaká ulička, tady bude bezpečno. Tak už sklapnu. Je tak bezpečno, až je to slepý. A já si přestoupím. Dělej. Jo, tady mám zajet do té garáže, sakra. To je jedno s jakým autem, jo. Tohle není dobrý. A už vůbec není dobrý, že do mě střílí, protože mi to bouchne. Teď tady nic nejede na schvál. Jenom Polda. Rychle to tam střihnu. Mě to zbaví Poldu, určitě. Dělej. No. Uf. A už mám 500 000, no, už jsem tam viděl 6 skoro. Takže už jsem se překonal a jsem v polovině. A to zelený jsem, myslím, říkal minule, že jsou životy. To žlutý bude asi nějaký násobič. Co pak máme tady? Blesk. Jo, to mě zrychlí. A jsem rychlý, jak běžím rychle. Teď bych tady mohl chodit pěšky. Bylo možná rychlejší, než tady furt do všech bourat. Tady tudy to nepůjde, no jasně, to už vím. No, takže ještě dalších 5. A už mi to došlo. No, ale škoda, že to není na furt. Mohl jsem si vzít tamhle to druhý auto, to za mnou. To je to ultra rychlý. Radši ne. A tady je to samá bedna. No, jenže samá pistolka. Jak to, že to beru, když mám plno? Ještě zkusím tuhle, tady je tam nějaká zazděná. Tam by mohlo být něco jiného. Srdíčko. To byl život. Super. Vidím to nadějně, jestli nezačnu dělat nějaký blbosti. Jako třeba jezdit tady sem tam dokola. Tady na tom okruhu, no, tak to jsem se projel. Tak a teďka nevím, jestli mám brát ty telefony. Že tam už jsou nějaký ty složitější mise, ty první dva. Ještě bych potřeboval k mý plný spokojenosti najít vestu. A tohle to se taky hodí. Tak, a teď už nesmím brát pistolku, jinak se mi to zase přehodí. A už to nebudu moc přehodit zpátky. Takže do příště si musím zjistit, jak se přehazují zbraně. A připravit si tady vedle někam mapu, abych do ní mohl nakouknout. A hlavně kvůli tomu, abych si mohl zbavit Poldu. Jo, to mi dává nápovědu, že můžu jezdit tou nadzemkou. To jsem ještě neskoušel, ani zkoušet nebudu zatím. Ale tam jde udělat taky nějaký bonus, mám dojem. A hlavně jde zničit to metro nad zemí. No, není na to mít pomalý auto. Krásně se s ním jede. Autobus to nevychytal trochu. Tady je zase slepá ulička, to tudy ne. A jak je to město takovýhle jednotvárný, se tady hrozně blbě vyzná člověk. Bych musel hrát opravdu hodně dlouho. Abych se tady začal vyznat. Abych se tady dokázal vyznat. Začal vyznat, co to je. No a tady už to třeba znám. Tady už jsou ty speciální stromy takhle. Tady jsou telefony. Jenže to je jedno místečko, pak u toho ostatní už je všechno stejný. No, tak co já si vemu? Ale tamhle ještě asi moje auto, že je takový nabouraný. Já si vemu... Když jsem si vzal ten první, tak ten byl strašně daleko. Tak já si vemu ten druhý, ten bude úplně na stejný místo. Někdo chce něco zpátky. Já jedu teďka jako trošku blbě. Ale to se asi jenom zdá, doufám. Protože já stejně musím tady tudy, abych mohl přejet na tu druhou stranu. Jestli mám pravdu. Teďka jedu asi blbě. Měl bych je doprava ještě a nahoru a uvidíme. Ale co když jsem šoupnul auto, za kolik mohu... Jo, to ne, to nevykoupí, tam mi dají bombu. To bych musel na ten jeřáb, aby ho vykoupili. A to bylo stejně strašně málo peněz.
Tady si musím prostě dělat nějaký mise, nebo všechno zničit. Mě to ubralo prachy, nebo přidalo? Asi přidalo snad. Jsem buď někoho zajel, nebo do něčeho naboudal, to mi bude přidávat. Tak. Volná cesta. Tak se mi to líbí. A už jsem tady, sakra. Já jsem si tak liboval. A je, to jsou ty motorky. Tak musím vymyslet nějakou strategii. Já tamhle ty borce přejedu. Oni by do mě určitě stříleli. Nebo kdybych ukradl tu motorku, já musím ukrást tu první. Já je přejedu a pak uvidím, co se stane. Jdou po mně poldové, to se stalo. A jeden to přežil. Tak. Už jdou po mně dva, to už není dobrý vůbec. Tak já je takhle trošku ztratím a vemu si tu motorku a budu se snažit. Jenže oni, když po mně půjdou a já budu na motorce, oni mě skopnou a zavřou. Mám takový dojem. S poldama jsem nepočítal, sakra. Tak nechte mi šanci se tam vylodit. Nenechaj. Oni tam budou parkovat prostě. Já se takhle projedu. Tak, teď už jsem odlákal, takže teď to vemu zpátky. Teď už opravdu ale musím vylíst, protože už by mi to stejně bouchlo. Rychle, rychle, rychle. A pryč. Tak. Dobrý, no, tak jste mě nabourali, ale nevadí. Tak, a rychle pryč. Už mě nezajímáte. A teď za šipkou. Takže na motorce je to těžší. Si nemůžu dovolit bourat a... No tak co mám dělat, to bych musel nejdřív najít tu lakovnu opravdu. Ale ten násobič mi nezmizel. Nebo co to je? Takže co, teďka to můžu opakovat, že jo? Ono je naštvalo to, že jsem je tam přejel. Možná. No uvidím, kam dojedu teďka. Něco střílí. Radši to nebudu zkoumat. Hele, bedna. Poldové. Štít, jo. Aha. Teď jsem si konečně poprvé prohlídl, jak vypadá vesta. Jako štít. Ten polda tady vymýšlí. Nejdu blbě. Nevadí. Objedu to. Jdu nějak úplně blbě. A hlavně oni mě zabásli. Já jsem měl klíč, takže teď už klíč nemám. Takže mi nesebrali zbraně. Není to tady dole. Já tu motorku tady ještě budu muset asi mít někde vyhozenou. Jestli jo, tak je to dobrý. Jinou jí seberu a dovezu v klidu domů. Jo, dobrý. Tak. Ano, potlesk. No, tak aspoň tak, že mi to nefejlo. Ježišmarja, ještě horší než auto. Máme se něco děje na pageru. Co děláš? Ještě mě zajeď, ne? Žeš zase nějaký bláznivý taxikář. No, já s tím radši odjedu. Tak. No. Tak na potřetí. Já musím zase rychle někam. Asi rychle, takže radši zkusím tam rychle dojet. Za šipkou. Je to doufám blízko. Ježiši, to mě zase posílá někam tady do té bojové zóny. Snad ne? Já se tady vysekám sám dobrovolně. No, je to na čas. Tam jdu radši pěšky. No, to nestihnu.
Kdybych se tady aspoň nezasekával o zdi. Ty idioti, ty auta tam. Ach jo. Mohl jsem mít určitě zase hromadu peněz, už jsem to měl hotový. Milisekundu předtím. A já jsem tam byl ještě ke všemu včas, ta šipka tam furt byla. A už mi to nevzal. Už jsem to nevzal já si, nebo já nevím. Ach jo, všichni jsou proti mně. Ale už je tam jenom ten jeden telefon. A pak už musím hledat ty mise. Tudy ne. To by skončilo smrtí, to bych nepřeskočil. Ale tam bylo rychlý auto, tím bych to přeskočil. No, to už mě najdu, navíc jedu opačným směrem. Tohle. Tak s tím to přeskočím, nebo neměl bych to radši obět. Asi měl, no, ale asi chci skočit. Kolik mám životů? 3. No, s tím to přeskočím, ani nevím jak. Já se tady jenom narovnám. Tak, a jedu. Ježišmarja, to je až moc rychlý, ale... Jak se to vůbec jmenuje? Musím to teďka zjistit. Stoupím. Kosí. No a tohle mě požene na druhou stranu, takže já to rovnou přeskočím zpátky. Teďka ale už nevím, kudy jsem tady jel. Tudy asi ne. Tudy. A teď, jo. Ne, to není dobrý. Jsem tady nějak šikmo, to by nemuselo dopadnout dobře. Jsem tady furt nějak blbě. Sakra. Já mám něco pod kolama. Asi. Bordel. Tak. Dobrý. Pěkný skok. Takže už jsem zase tady. Ta šipka, sakra. Doufám, že to nebude s tím... Ne, nebude. To nebude s tím autobusem. Ten autobus, to bylo něco jiného úplně. Ježišmarja, ono je to ono. Jak to může být ono? Ne, není. Dobrý. Ta šipka vede dál. Už jsem se lek. Tuhle mi si dělat nebudu. A rachtá mi auto. To znamená, že jdu pryč. Nebo si tohle to jsem ještě neměl. Impaler, tak to jsem asi měl, to je nějaký známý jméno. Rychlý. Potřebuji já vůbec něco sbírat? Životy. Jestli by tady mohl být. Tady asi ne, takhle. A hele! Tak super. Rovnou takhle u hlavní silnice je život. Není to náhodou ten, co už jsem jednou sebral. Se snad asi neobjevuje znova. Bych tady nabíral furt. Jsou vlastně nejhorší, jsou ty poldové. Tohle mám ukrást. Kdybych měl aspoň nějakou jasnou lakovnu, kam vždycky trefím, aspoň jednu. Mám přivést auto někam. Tady to mám s krátkou. Chytrý člověk, boj se. Vezmu to přes lavičku, au. Zase tady, jo. Tady jsem jednou byl přece. Teďka určitě musím spěchat. A zase to nestihnu o milisekundu. To byla ale škoda, sakra, jsem mohl mít peníze. Hele, já už mám 700, jo. Tak jsem si všude naházel motorky do cesty a teďka se tady neprojdu. Stup, vem to. Uf, ještě něco. Ježišmarja, rychle, radši. Radši, rychle. Ne, kde jsem vzal další prachy tolik? Jsem ještě nic neudělal od té doby. Nebo se mi to zdá? Nechybí tam nula. Nemůžu se koukat teďka na nic.
poldové ne. Nějaký nabouraný, tam rozsekali totálně. To asi nebude na čas, to už jedu moc dlouho. A je to moc daleko. Ale kdo ví. Přes most, jo. To se mi nezdá. To se mi nezdá dobře, sakra. Uhni. Škovy zraky. Tak teď už jistě vím, že to není na čas. Něco horšího. Jau, nevidí, že jedu. Tady mi to ukazuje. Co mi to řekne? Zase po mně půjdou všude poldové. To jsem neudělal moc dobře, nechat si tady v cestě auto, jestli tudy pojedu pryč. Takhle to tady odhodím na stranu. Tak doufám, že tady dostanu auto, jestli ne, tak si musím nějaký vzít. Jo, už je tady připravený, jak je to vyřešený aspoň. Nic mi neřeknou, jo. Dobře. Žádný zbytečný keci. Vůbec se mi nelíbilo to o těch policejtech, co tam psali. Sakra. Jsem čekal, že ho dávno předjedu a on byl nějaký rychlej. Jak tady zůstávají hodně ty moje auta, co jsem tady opustil. To mě úplně překvapuje. Já bych čekal, že zajdu za roh a zmizí to, jako v GTA 3. Ono prd. I ty nabouraný policajti tam zůstali. No, takže tady už slyším nějaký problém, který budu řešit. Ale asi ho budu řešit z druhé strany, mám dojem. Ježíš, promiň. Hele, 700 litrů. Já tady snad budu jenom zajíždět lidi, to je bezpečnější. A kdybych je zajížděl někde u nějaký lakovny, to možná i docela jako šlo. Tady nějaký návod, to si asi radši přečtu. Aha, návod. Že když mám sebrat lidi z ulice, který potřebují ke mně nastoupit, tak mám zajet k ním co nejblíž. Tak a jdou po mně poldové, tak to už víme. Já musím někam dojet. S nabouraným taxíkem to asi nebude úplně nejlepší. Tady budou dělat zátarasy. A zatím nic, zatím je ticho. Už jsou slyšet. Ta šipka někam uhnula, já ji vůbec nevidím teďka. Dolů. Tady. Jsem jo. Jsem ne. Jeď. Kde je ta šipka, sakra, nahoru? Tady bude někde. Jsem jo. No jo. Do prčic. No tak musím to takhle... Ježiši Maria. Teď mi to zničej. Už to uklidili. No tak to nejde, prostě tohleto. Za prvý, kdyby ta šipka aspoň byla velká. No, ještě mi to failne. Já ji vůbec nevidím, vždycky ji ztratím. No, něco v Northwest a mám je dolů. Tak já jedu dolů. Já docela přemýšlím. 4 životy, no už mi to kleslo ten násobič na 2. Jestli je to násobič. Že kdybych dělal jenom nějaký výtržnosti, takže bych se na ten milion dostal, ale teďka už asi ne, no. Zase budu se podívat na záznam, kde jsem vzal těch 200 tisíc. Jsem misi nedělal a nejednou koukám. No to celé město tady bude za chvíli zaspamovanýma vrakama aut. Že se tady nehnu už vůbec. No tady všude moje auta. Tady další. To je strašný. Tady furt ta mrtvola, ta taky nemizí. Tady celé město bude vrakoviště prostě. Doufám, že mi nedají znova ten telefon, že bych to mohl opakovat. To ne, nechci. Radši ať to failne a zůstane to tak. Ježkovi zraky. Dejte mi rychlý auto. To mi asi nedají. Já to přeskakovat nebudu. 4 životy nebudu plýtovat.
Medinka, nebude tam život, je to taky u hlavní silnice. Ježíši Maria, když neumíš jezdit, tak nejezdi. Co pak tady máme? Samopálek. Aha, a teďka to ale chci. Co mám udělat? Já jsem si to nepřečet. Mě to zabije. To bylo všechno. Zničit jedno auto. Hele, hasiči. Budou hasit. Kde jsou? Oni odjeli pryč. Jsme podívali, aha, tady hoří, tak jedeme pryč. Hele, lakovna. Ji nepotřebuji. Jak si zapamatovat, kde je? Že tady v tom obřím městě to nejde si zapamatovat. Ale počkat. Hele, tady je skok. Jenže Kerry, tady... Ne, to je jenom jeden skok. Mám dojem, že v tomhle městě je jenom jeden skok. Takže když najdu tenhle skok... Měte... A zahnul bych tady dolů těmahle hubenýma uličkama. A sem. Tak jsem v lakovně. Aha. To už je trošku taktika. Dobrý. No, tak to je těžké. Ještě jsem furt tam, kde jsem byl. Já potřebuji, já to nebudu tudy skákat. Pokud nemám jasně rychlý auto. To znamená jedno z těch dvou. To bílý, nebo takový to pruhovaný. Tak to zkoušet nebudu. Ale tady je to bílý, ale to je s tím rachtavým motorem. Tak já si to vemu normálně tudy, přejedu. Tady to střihnu dolů a normálně to objedu. No to mě začíná ale fakt děsit ty auta a věci všechny, co tady zůstaly. Kde je zase ta šipka? Mám zajcem? Nemám. A tamhle ne, na žlutém taxíku není vidět. 764 tisíc. Jsem se lek, že by to bylo 74 nebo 76 tisíc. To bych se zbláznil už. Tak kam to sakra ukazuje? Ona to ukazuje na ten taxík. No to jsem z toho blázen. Tak. Jasně, dostanu nějaký kšeft. Šipka pravá. Takže já to mám zbraně, mám. Vestu nemám, ještě bych potřeboval vestu a byl bych spokojený. Tohle tady nechám na horší časy. Ty auta, jak jsou nakřivo zaparkovaný, jak jsem do nich boural. Tak. Konečně jsem se dostal někam. To se mohu vzít zkratkou, sakra. Tam to byla jediná zkratka, která funguje. Ale bylo by mi to na nic, protože já potřebuji dál. Zase nějaký vrak. To bude za misi. Já chci nějakou míru milovnou za hodně peněz. No to už jsem měl vohnout dolů. Neuhne a neuhne. Tady je to. Uhněte. Hele, člověk. A mít pro nějakou drogu, se mi zdá. Já musím na to jiný auto čerství. To, že bych jenom tím kradením aut a podobně vydělal tolik prachů.
Já chci větší násobič. Ježiši, tak tudy se nedá projet prostě. No počkej. On je po mně polda. Jak to? Ono to chce, to je nějaká jednosměrka nebo co? On to chce, abych šel tam, kde jsem byl. Já musím zase nastoupit do toho taxíku, kdy je úplně zničený. To po mně nechcete, doufám. No to víš, že to chtěj. No zajedu. Vem si ten taxík. To si nemůžu vzít ani jiný auto, sakra, kluci dál. Tak, zajel jsem poldu, ani mi to nepřidalo na hledanosti. Jau. Kde je nějaká ta šipka? Zase. Není. Co mám dělat? Já se jdu zbavit poldu. Tak projedu jednosměrkou. Schválně si to vím. Teď musím zpátky. Doleva. Já jsem si nestihl přečíst, co mi říkal, když jsem tady byl ve stresu. Neměl jsem je dolů? Mám dojem, že jo. Tak to zahnu tudy. Tady ten skok asi nebude. Ale nacházím ho běžně, takže bych ho snad měl najít někdy. No, když do těch nepřátelských nebo cizích aut nabourám. Hele, počkat, tady to znám, neměl jsem jít dolů. Tady je skok. Bude na druhé straně, sakra, jsem jinde. Dobře, tak vylezu. Já musím jít tím taxíkem. Dobrý. A teďka tam mám šipku. A nic mi tam neměl předtím. Tak si ze mě dělají blázny. Jedu přes celé město. Ještě mi chcete říct, že zbytečně. Teď to auto už je úplně rozsekaný na hadry. Ještě teda nerachta, ale za chvíli začne. Tady se nedá jet na těch uličkách. Vždycky v tom protisměru někdo vyjede. Dejte mi nějakou lakovnu, nějakou jinou klidně. A nebo aspoň ten cíl, kdyby tady už byl. Tady jsou horliví poldové. Prostě toho nenechají. Pořádná silnice. Teďka budu muset zahnout dolů. Takže já to musím zase celý obět. Jenže tam to nebude jednoduchý. Já musím použít taxík kvůli tomu, abych někoho nalákal. Už mi to rachtá. Ono to snad se zničí i samo. Když nebourám. To se ukazuje úplně do nějakého nesmyslu. Ne, já tam nedojedu. Zase milimetr předtím mi to bouchne. Už je to jasný. Nebo přijde polda a bude tady dělat nějaké blbosti. Tohle člověka mám nabrat, tak pojď. Nebo co s ním mám udělat? Mám ho zajet taxíkem, jo? Co měl nabrat? Co mám zajel? Mohl jít do hotelu, jako tady s tou rachotinou. Není to polda? Padal nějak modře. To nejde. To prostě nejde. Jo. Přijede polda šílený, nabůrá do mě, vybouchnu a je konec. A mám takový dojem, že on to bouchne i samo. Já si tady vám ubednu. Třeba tam bude
nevím co. Samopal to nechci zrovna. Tady je druhá bedna. Armor. Dobrý, no, ale... bych potřeboval lakovnu. Tohle ještě nikam nevede, ježišmarja. Já se vsadím, že to auto bouchne i samo. Ono se prostě ničí tím, jak jedu. Takže... tady je zrovna taková hezká garáž, tam bych mohl zajet. Přijde Polda, pifne do mě, jsem mrtvej. Ne, nezabíjejte mě. A ještě bourám. On pifá. A jedu blbě. Doufám, že... jo, tady to projedu. Aspoň co? Ne. Jsem do tebe nechtěl ťuknout. Poldo, ty blbče, nevidíš, že to mám rozbitý. To řve, sakra. Ne. Prosím, prosím. Poldo, blboune. To už víc hřvát nemůže. Tak to už mele z posledního. Tak si se vyhnuli. Držíme spolu. Ne, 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 ne. To je takovej idiot, ten Polda. To je takovej vůl. To snad, aby mě zabil rovnou už. No a násobič je na jedničce. Já jsem to chtěl dojet, sakra. Nebudu si to brát, tenhle krám blbej. Asi tady je moje oblíbený. A ještě furt mě to někam vede. Tak je to dobrý. Pistolka. Někam mě to vede. Jenže sedm, furt mám už 700 litrů. 4 životy, to je dobrý. No, já potřebuji vydělávat. Já budu pokračovat, takže ještě mám šanci umřít. Dobrý. Malinku, teďka to bude taktická jízda. Ježiši, to je řev. To tam nemůže dojet, tohle. Moucha mi přistane na okno a vybouchnu. Brzdí! A zase to hodně brzdí, jak to vůbec nejede. Teď stojí uprostřed silnice, to je asi moje auto, který jsem tam nechal. Ha! Jsem tady. Ježíši, on nastoupí další. Ježkovi zraky. Hele, co kdybychom si přesedli tamhle úplně novej? Tak to bude dlouhá mise, jestli... no, vlastně asi nebude, za chvíli to zakončím výbuchem. Aspoň se dozvíme možná, jestli to vybouchne i samo od sebe. Jestli do ničeho nenabourám. Určitě nabourám, je mi to jasný. No to ještě jako trošku i jede. Takže to radši nebudu rozjíždět. Mě tady skoro i předjíždějí auta tu. Si nikdy nepředstavil, že se může stát. Ne. Jenom ťuknu malinko. Hele, tady už šipka tam jde. Do garáže. Cíl je tady. Teď mi chtěli do hotelu, tohle hotel, jo. Dopuste. Ono to někam vede, ne? Ježišimaria, co to je? Ne, ono to je jenom bug. Nemám vylíst? Nemám. Tak oni mi nedají pokoj ani teď. Zajeď do garáže, tak tam a tam zajedu. No nic. Mi to ukazuje zase šipku zpátky. Mi nechcete říct, že je to buglí. Dál to nevede. Můžu zpátky.
Já je tam mám zavíst, nechat je tam a odejít? To je blbost, to mi zase ukazuje šipku na ten taxík. Dobře, tak já zajedu takhle dál. Vystoupím. Odejdu. Třeba to vybouchne teď. Hele, zavírá se to. Co to zavřelo? No, se to zavřelo nic? Co to má znamenat? Dej sem tohle auto. Zkusím zajet tímhle, jestli mi odevřou. Odevřete mi. Mě odevřete. Ale k čemu mi to je? To mi k ničemu není. Co takhle nechám odevřený? Tam zavídu. Nastoupím. No tak já nevím, co mám dělat. Tam zkusím couvnout ještě, to je taky nesmysl úplný. Tak já bych pochopil, že bych jich tam měl dát víc, když se dá jít sem až takhle daleko. Se sem jich vejde víc. No to je prostě baglí. No. No už ani nenastoupím. Tak já je odprásknu a bude klid. Pusťte mě. Dovez jsem vás. Ježíš, oni mi zavřou, odevřete mi. Auto stojí tady, tak odevřete tak. Já tam nemůžu střílet. Dobře, takže já tam mám třeba zajít. Mám tam tolik místa, protože mám jít až na konec. A tam z konce mám odprásknout. Tak, sem si stoupnu, zamířím a odprásknu. No. Tak jako víc už po mně nemohli chtít. Už jsem udělal všechno, co šlo. No a ještě se na mě naštval, už mi nedá žádný kšeft. No víte, kde ještě bude ten vrak a já se nedostanu ven, ne. Vlastně, ještě to tam jdu hasit. No to jde hasit. No a já nemám mise. Takže já musím dělat teď nějaký výtržnictví, nebo tady hledat nějaký zaparkovaný auta a získat nějakou tajnou misi. To by neměl být takový problém zase, no ale... Ale tak jedna mise mi skončí milisekundu před telefonem. A druhá mise skončí takhle, že neskončí. No. Přitom jsem dělal všechno dobře. Ještě jsem dojel s takovou rachotinou až do konce. Jsou prostě podvody. Co pak máme tady? Pistoli ne, no ještě si vemu pistoli. No co pak, co já teď, teďka buď budu něco hledat, mám dost životu, takže bych mohl něco hledat. Protože přitom asi umřu. Potřebujeme do nějaký uličky, tam bude něco zaparkovaného. Žádná ulička zrovna na schvál není. No není. Proč? Aspoň si v klidu jedu. Někam dojedu. Dojedu do zdi. No já mám nápad. Ale na ten potřebuju lakovnu. Poblíž lakovny, že bych dělal lumpárny. By byl problém, tak bych se přelakoval.
Aha, tady bude ten. Jeřáb, že jo? No jo. Kolik mi dá peněz? Mám 7 000. 787 000. 2 litry mi dal. To bych tady byl dlouho. To je blbý. Ten násobič se určitě zvyšuje za úspěšně dokončený mise a snižuje se za to, když umřu nebo mě zabásnou. Hele, co je tohle? Nějaký podezřelý dveře. No a možná, kdybych sem dal nějaký jiný auto, nějaký dražší, tak mi dají víc, ale stejně mi dají málo. A když zabiju člověka, kolik za to dostanu? Tady někdo šel. Oběť. No, 200, jo, nebo co? Jsem čekal teda větší odměnu. No, to vemu radši spodem teda. No, teďka někde něco hledat. Bude peklo. No, tady tudy jsem přišel, hele. No, tak tam doklouzej. No, si vzít nemůžu, protože už to mám. No, i když možná. Já mám jenom 50 nábojů, takže by to šlo. Jo, dobře. Jak to, že po mně jde polda? Zkusil, že se to seklo. No tak teď rozhodně potřebuju k tomu skoku. Vůbec nevím, kde jsem. Tohle je ten most s tou mrtvolou rozjetou v prostředku. Něco po mně střílelo, to se mi vůbec nelíbí. Jistě je hezký, že jsem našel způsob, jak najít tam tu lakovnu, ale teďka je největší problém najít ten rozbitý most. Pryč, pryč. Už mi to přestává jet. A ještě nebudu přesedat. Se mi zdá, že to byly moje poslední slova před smrtí, ještě nebudu přesedat. Ano. Vypadá to tak. Už to slyším. Tohle je slepý, jo? No, tak tohle už znám. Zrovna tady nic nejede. To prčic. Musím vystoupit, ať chci nebo nechci. Už jde polda, já jsem slyšel, jak klapnul dveřma. 2000 jsem dostal, dej. Už jdou po mně dva, do prčic. Pojďte, ne, auta. Dobrý, no tak už jdou po mně 3. Jsem musím ukrát policejní auto. Maria to jede zase jako blázen. Nemůžu to jak. Čím se troubí? Já to neumím vypnout, tu sirénu. Třeba mi ale budou uhejbat auta. To vypadalo jako zátarasy, hele! Uf! Musel jsem to risknout. Tak, a teď tudy, dolů. Tímhle se ale nepřebarvím. Dej sem ten taxík. Jménem zákona, dej to sem. Ježiš, kolik už jich po mně jde? Onem. Uni ty blbče. Uf. Tak tohle vyšlo. A co jsem tady vyřešil? Úplně nic. Naprosto nic. Úplně naprosto, naprostý a totální nic. Ale jsem někde jinde. To je samá sanitka tady všude. No, ale tady je teda toto. Když já si takhle připravím toho taxíka. Tak. 788 litrů. Co když si takhle tady trošku jako zastřílím? Co je tamhle? Stolka. Třeba tohle bych mohl odbouchnout. Aha. To skoro nic nedalo. Co třeba autobus, ten bych mohl pít za víc. Hořičluček.
Jde po mně polda, 790 litrů. Já jsem zase na svým. Tak takhle to nepůjde. Hele, něco mi to píše. Aha, to mi píše, že to stálo 2 litry. Tak takhle vydělávat nepůjde. No tak já musím opravdu hledat ty mise. Tak já si pojedu na výlet. Najdu někde zaparkovaný auto. Pojedu někam doleva. Tady to vypadá jako most. Tak si najedu na most. Pojedu. Moc daleko jsem nedojel, tak koukám. Jsem cestou. Machine gun, uf. Jsem cestou vždycky nacházel nějaký auta, který jsem nechtěl. Protože jsem měl mise. A teď jako na schvál nic? Ale oni se najdou. Ježíš, já jsem do něj drbnul. Tak to abych se ho zase přelakovat rovnou. Takže zase zpátky, jestli tam trefím teda. Jsou samý bedny, tam už dvě bedny jsem vynechal. No, to bylo tímhle tím mostem. No, nějaký nový auto, nějaký pick-up. No, tady už nevím, kde jsem byl. Tady? Co to tady je? Co to je? To neznám. Zajímavý most? Ale ten nechci. Zraky. Může pochopit, že se otáčím na mostě pro dva pruhy jenom. No, to je sice hezký, ale já už netrefím zase tam, kam do té lakovny. Neměl jsem je tady dolů, radši to tam střihnu. Ale tohle vypadá nějaká podezřelá ulička. Schytal to člověk. Co pak bude tady? A poldové jsou pryč. Si vyměním auto tady za to. Takový normální. Možná bych zkusil... Já ukradnu ještě tady to. Sanitku. Třeba má nějaký sanitářský mise, ale tady to asi nebude. Dobře, tak nic. Nic nebude. Chtěl... Hele, tady zacouvám. A nic, a bylo to úplně k ničemu. Ale nevadí. Úplně se mi zamotal volant, že nevím, kam jedu. Zase v takový divný uličce ty auta nebejvají. Ty bejvají někde, kde je normální cesta, ale je to někde v zapadákově. No, tak tady máme pořádnou cestu teďka. Ne, sem nechci. Nebo chci? Sanitka. Ukradnu sanitku. Co tady stojí takhle divně? Podezřelý. Ona nejde ukrást. Ježišmarja. Ne, tudy nepojedu. Já padu tady někam do zapadáková. Tudy. Tady nějaký speciální bar. Tam mě nepustěj. Pojedu dolů. Tady mi montujou bomby, že jo? No jo. To nechci. No a to skóre se mi už dlouho nehlo a to se mi vůbec nelíbí. No tady už jsem byl, tady je ten jeřáb, takže tady žádný auto nebude. Se můžu podívat takhle sem kousek dolů, ale tady taky nic nebude. Hele, pistolka, no tak to rozhodně nechci. Já se tam podívám radši pěšky. Takový velký místo a vede to nikam. A ještě tohle se podívám. Hele, jo, oni si tam skladujou ty auta. Co když mu je odprásknu?
Tak já mu je nejdřív prodám a pak je odbouchnu. Ale co by dělal, kdybych mu tam dal těch aut hodně, že by se mu tam nevešly? Těžko říct. No, takže to byla taková hezká ulička. Přímo jakoby dělaná na nějaký tajný auto. S misí. Ale tady je podezřelý auto. A to vypadá, že je normálně zaparkovaný. To nechci. Bedínka. Já se přes těch 700 litrů prostě nedostanu. Je hezký, že je tam samopál, ale ten je mi na prd. Tak tady jsem to prozkoumával dost, tak já to zkusím prozkoumat nahoře a doleva. Já bych potřeboval na druhou stranu toho města, mám takový dojem. Ale zaparkovaný auto, zase to vyzkouším. Hele, tady je nějaký vykřičník. Nebo i. Jo, že tady mají nějaký ty. Nějaký dvorky a něco se tam děje, tak já se tam jdu podívat, ale pěšky nejdu. Tak co se tady děje? Nešlo tady to projet? Nešlo? No tak to je hezký, no, to bylo úplně na nic. Klíč, to se hodí. Tak teď mě může zabásnout Polda. Nic se mi nestane. To mi tak nejde. Nebo kdybych si vzal tank, kdybych věděl, kde je a jak se leze po zemi, jak se plíží, tak to by stačilo, že bych si tady... Ježiši Kriste. Jsem si vzal plamenomet, nebo co to je, to jsem ještě neměl. Kill Frenzy. No, ale nevím, co jsem měl udělat. Aspoň jsem nabral trochu bodů, no, ale Polda jde po mně furt. Kdybych to splnil, tak toho Poldu se třesu. Jsem nečekal, že to bude výtržnost. Takže zase jde po mně Polda, no. Tentokrát už nebudu hledat lakovnu, prostě hledám auto. Nějaký schovaný. Ježiši, nějaký horlivej. No já tady asi nic nenajdu. Hele, tady je nějaká podezřelá místnost. No, místnost. Nějaká oblast. Podezřelá je, ale úplně na prd. Tady nic není. To by je zabilo, kdyby sem dali jedno zaparkované auto, do kterého když vlezu, tak dostanu milion. Ten Polda brzo bouchne. Ještě jsem si to změnil na pistolku. On bouchne a sejme mě taky. Mě nemůže dohnat tady s tou rachotinou. Tak vezmu to na jiný ostrov. No, tady je odbouchlá ta budova, tak tady taky nic nebude. Už jdou po mně dva, tak to už začíná být kritický. Tak já jdu ještě dál. Tady je nějaká speciální cestička. Hele, lakovna. Jak se mi to líbí. No. Co sakra teď? Zkusím si tady pokrást nějaký auta, jestli náhodou nebude nějaký speciální. Není. Musíte tady stát, když tady kradu. Kyprt. Takhle asi tě vemu rovnou.
Tak. No, tady přece něco musí být. Plot a voda. Co tady? Teďka můžu brát všechno, protože X, jo. Násobič! No jo, napsalo mi to. Multiplier up. Tak jsem to věděl dobře. Dobrý. Neděje mi na nic. Hele! Tady je mise. Určitě jo. Jenže to je s výbušným autem, to se mi vůbec nelíbí, to nechci. Jenže budu muset. Když jsem konečně něco našel. Hele, není tam něco. No, jenom sud. To budu určitě muset jít nějakou rychlostí, aby to nevybouchlo, stejně jako ten autobus. Takže jdu na smrt. Co dělá? Kudy to jde, ten blb? Aspoň, že neumřel. Ne. Nic nevím, ale chce mi dát nějaký úkol, takže jdu na věc. Oni se vždycky pustí volantu, ty ostatní auta, jak do nich drknou a přestanou reagovat. Se někdy se to hodí, ale většinou akorát zůstanou překážet. No, ale tady to auto se mi nelíbí, to vypadá jako, že je plný výbušnin. Tady nemůžu zatočit, jak se tam přidřel. Tak, šipka už se narovnává, už tam budu. Konečně nějaká mise. Mám násobič, kdybych to náhodou zvládl. Budu mít snad hodně peněz. Uhněte. Hele, zaparkovaný autobus, on to je normální. Hele, tady už jsem tady, brzdí. Nemůžete uhnout, když vidíte, že se tady potřebuji vytočit. No, tak, dobrý. Co se tady děje? Aha, ono mě to zbavilo bomby. No, mám 800 litrů, tak se mi to líbí. No, další misi mi nedá. Parchant. No. Škoda. To bylo jednoduché, ale dal mi násobič. Taxík už nechci, ten je blbej, jede pomalu a nic nevydrží. Zažil jsem s ním horor. Radši pryč od tohohle auta. Ale ještě se podívám tady dolů, stejně něco nebude. Bude. Mám pistolku. Klíč, další klíč, no tak ten už je na nic. No tak ještě tak dvě mise a měl bych to mít. Nebo by stačil ještě, ten násobič teďka už je třikrát. Takže za to, co jsem, za zabití poldy jsem dostal 2 litry, teď bych dostal 6 litrů. To je furt na prd, že jo, takhle přemýšlet, musím přemýšlet s misema. Že takhle na blind najít nějaký auta někde, není úplně jednoduchý. Kor, když teď už zase nevím, kde jsem, já jsem někam jel. Já jsem potřebuji někam doprava. Polda. Radši ho nechám, ať jede, tak. Tamhle byla úzká ulička, tam jsem měl zahnout. Zase tak úzká není, ale vždycky je to... Ale tady nějaká ještě už. Nebude tady něco? Prdlajs. Tak tady. A jsou takový úzký uličky, jaký divný. Hele, bedna. Machine gun. Tady taky nic. Tohle taky někam vede. Ok. No tak já tady prolízám všechno. Tohle je dobrý auto. Rychlý a silný. Tamhle bedna, tak proto si zajedu. Tady. No, to bylo
Podplacení poldy, ale to jsem teďka nepotřeboval. Doufám, že nenajdu aspoň ten autobus, protože ten najít ani nechci. To by byla moje smrt. Musím jít určitou rychlostí a když ne, tak je bouchnu. Což se mi taky stalo ještě dřív, než jsem to přečet, co to je. Proč tady stojí takhle blbě? Tam všichni troubí. No, kdo to troubí, sakra? To je zbláznili všichni. Tyhle ty jsou normálně zaparkovaný, ale tady by mohlo něco, nemohlo. No, tak tady by něco mohlo, nemohlo. Aspoň bedínka. Pis, jo, tohle. Kill frenzy, dobrý, to mi dá nějaký body, rozsekat něco. To bylo celý, jo. Mám 900 litrů. A ještě jednou něco takovýho. Nebudu dál zabíjet, teďka už by po mně šli poldové. Ale chudinka. Ono hoří. Mrtvola ještě hoří. Tak, že bych šel tamhle nahoru, nebo bych to ještě prohlíd tady dole. Radši půjdu nahoru. Když tady byl frenzák, tak tady už poblíž nic nebude asi. Tohle auto je dobrý, že je hrozně rychlý. A jak já se rozjedu takhle na malém kousku, tak vidím hrozně daleko. No, hrozně daleko. Vidím daleko prostě. Okolo. Tak tady už jsem byl. Ještě to vemu vejš. No, vidím sice daleko, ale stejně vidím prdlajs. Hele. No, to nebylo zaparkovaný. Tady jel taxík, už jsem si myslel, že... Bude nějaká misička. Tady je nějaký speciální vchod. A tady je ještě nějaký podjezd. To se mi líbí. Tady něco bude. Bude tady prdlajs. Hele, tady je garáž. Mě tam ale nepustěj. To bude cíl nějaký mise. Bedna. Potřebuju armor. Ne. Prostě mi ho nedají. Tady si můžu nainstalovat bombu. Taky nechci. Poldové. Tady už jedu dolů, to nic. Začíná mi trošku, se mi zdá... Auto už nejede, no. Tak se mi to nezdá. Jsem si měl vzít to, co mi tam přijelo, úplně to samý. Já jsem nepřesed. Ale zase si to vyberu. A, armor. Já musím přesednout do něčeho jiného. To je zákon prostě, který jsem si vymyslel, musím ho dodržovat. No. Jinak bych musel sám sebe zavřít. Zase bedna, já už ty bedny, já už mám všechno, já už bedny nepotřebuju. Ale může tam být frenzák. No, je tam pistolka. Tudy asi ne, tady je sice nějaká ulička dolů. To už jsem ale přijel, to si pamatuju. To je mu normálně tady, budu se rozhlížet. Jo, tohle někam vede, takže tady se porozhlídnu trošku. No, to je takový zajímavý prostranství tady je, ale to znamená, že tady nic nebude. Je tady řáb. Já nevidím, kam jdu. Dobrý. Tak kolik mi dá s tímhle násobičem? Mám 900 tisíc. Dostanu. Cože? Jsem dostal 23 litrů. Za jedno auto. Jdu prodávat auta. No opravdu možná, když tam dám taxík, tak dostanu 200, ale nebo 2 litry. A když tam dám něco lepšího, třeba tady to hodně rychlý auto. 23 litrů jsem za to dostal. To není možný. Okamžitě jdu prodávat. A ještě je to takhle při ruce. Málem jsem to měl tak při ruce. Ježišmarja, to jede jak blázen. Já tady nestíhám brzdit. Pomalinku. Za jedna. Dobrý. Já tady skočím dobrovolně do vody. 23 tisíc. 57. Tak to je dobrý.
Tak to mám za chvíli, prodám ještě dvě auta, je to pohodička, násobič parádní. Hele, schválně tam šoupnu tady ten taxík, jestli mi to dá málo. Mám 57, mohlo dát tak 10, jestli mi to dá tak 10, tak... Ale a tady i na zemi mám nakreslený šipky. Tak, mám kolik? 77. No, dalo mi to málo. Musím krást pořádný auta. Pořádný drahý. A určitě, kdybych tam dovez autobus, tak ten mi to neveme. Ale tady je rychlý auto. To už bude stačit úplně na všechno. Dostanu prachy, že to se, jsem to ukradl. Dostanu prachy, že to prodám. A nikam nejdu radši. 63 litrů. 45 jsem dostal. Dobrý, tak. Ještě jedno auto a mám to. Takže to nepůjde. To mám násobič krát. On mi zase chtěl přejet hlavu. Krát 3. Předtím jsem měl víc. Takže kdybych si ten násobič nechal a nedělal tam blbosti. Tohle bude drahý. Tak jsem to mohl dodělat normálně tady tím prodávaním. A tady je ale dobrý místo na prodávání, že je to tak blízko, přístupný hezky, než tam, jak jsem byl minule. A je to tady. Milion. Hej, už to mám červený. A co teď? Někdo se mnou chce mluvit. Strip klub. Jdu do strip klubu. Mám červenou šipku. Ha. Dej to sem. Dej to fialový auto, to se zrovna Challenger, to se hodí. Tak, teď musím najít strip klub. A tam si uložím hru a příště budu v dalším městě. Tak to zase tak těžký není. Tak to jsem musel dohrát. Až uvidím další město, tak si určitě vzpomenu, že jsem to měl dávno dohraný. Zase klíč, tady už nemám co sbírat, všechno mám. Ale život bych mohl si sebrat, to jo. Jsem zatím našel jenom jeden nebo dva. Tady byl strip klub, ale tam jsem zezoru, ale tady. No jo. Ale tudy se tam nedá, nebo musím pěšky. Nechtějí přímo, abych šel do nějakého jiného, já tam jdu pěšky. Tudy bych stejně neprojel. To je nějaký chlápek. Co to je? Mi neříkejte, že se to seklo. Neměla to být náhodou nějaká animace. Hej. Asi se tak daleko nikdo nedostal. Tak to nefunguje na nových počítačích. A to zkusím odmáčknout. Díky bohu. Tak co se tady děje? Tak skóre, jasně. Máma by na mě byla pyšná. Zajímavý hodnocení. Tyjo, ty je tak mrňavý, já to ani nepřečtu. Tamhle to přečtu líp. Udělal jsem 4 mise z 11. To bylo to, že jsem měl ten násobič 4x. Našel jsem 2 tajné věci ze 7. No a tamhle to, co to je? Nic jsem, nikoho jsem neunes. 41 aut jsem ukradl. Něco se zbraněma, nevím co. 258. Jsem možná vystřelil 258x. 9x jsem někoho zabil a udělal jsem 2 banky. Hit and run. Něco jsem, někoho jsem. 38. Hit and run. Nevím. No dobrý. No teď já si to potřebuji uložit. Space, mezerník je cutscéna. To byla ten obrázek.
A tady není žádný save. Hej. Když dám escape, půjdu do menu a nic se nestane. Možná. Když dám enter, půjdu dál, to je jasný. Tak já dám, co já dám. Nebo se mi to uložilo automaticky, to asi blbost. Možná jo. Já dám mezerník. To bude ten obrázek, tam se to sekne a pak už se to nerozjede. Jo, takže to je ono, to je ta cutscéna. To mě zajímalo, ale jestli má být, to má být určitě animovaný tohleto. To je nějaký ochuzený. Přece tam nebude jenom obrázek bez ničeho a i bez žádného textu. Dobrý, takže tohle víme. Enter, budu pokračovat, ale escape je menu, takže já jdu do menu. Tam nebude ale žádný save. Ne, tak já dám enter. Ať se aspoň podívám, jak to vypadá, když to pak escapenu. Takže enter. Co to tady děje? To jsem furt tam, akorát, že je tady nějaký druhý ten. To je nějaký save. Escape, enter. Není. No, tak já jdu tady. Takže to bude to samé město, ale jenom nějaká druhá část. Furt Liberty City. Chapter 2. Mám někoho zachránit. Někdo byl unesen. Nechcete mi říct, že jako když teď to vypnu a příště si to zapnu, že budu muset hrát zase Chapter 2? Doufám, že ne. Ne, určitě ne. Já si jenom vyzkouším tady tu první misi a pak to kvitnu a zkusím to schválně znova načíst, jestli se to načte. Nebo jestli budu muset hrát 3 dny v kuse. No, tak ho nestihnu, no, to zachrání. Takže už vím, že ta první mise je na čas hned. Hele, ohohňáci. Ohohoň. Oni ale to neříkají, to říkají asi až jenom ve dvojce. No, to víme, no. Tak mě pustí do hry a hned na čas misi. Jo, tak teď to chce telefon. Tak já si zajedu tady podívat. No, podle mě teďka hraju teda na stejné mapě. Zatím to nepoznávám teda. Ale tak já se zkusím projet tady tím. Tady tímhle. Tímhle speciálním metrem. Jsem si malem namlel držku. Spadnu. Až přijede. Jsem ještě nevyzkoušel. Tak. Až přijede, tak uvidím, jak to funguje. On mě někam odveze, tam se podívám, jestli to tam znám. Určitě zjistím, že jo nebo ne, to je jedno. Pak to ukončím a zkusím to spustit znova. Hele, už je tady. Tak jak pak to tady funguje? Odevři, tak. To není moc bezpečný metro teda. No nic, tak já se ještě podívám tady na ulici. Hospital. Nemocnice, to jsem si taky nevšiml, že by tady někde bylo. Ale je to to samé město, tak to je nějaká velká silnice. No, takže já to ukončím. Enter confirm. Escapenu to. No a teď jsem to jako spustil znova. Hraju. Jméno. A je to tady, dobrý. Tak příště můžu pokračovat od dalšího města. Tak to bude. Teď už vím, jak na to. Ale chtěl jsem si tu mapu připravit. Ale zvládl jsem to i bez ní, takže jako co. Dřív jsem ji taky neměl. Bych pak koukal jenom do mapy furt a to je na nic, zbytečný. A ještě něco druhého jsem chtěl. Ale to už si nepamatuju, takže taky nic. No tak to je všechno. Dokud to nebudu pokračovat. A jak já teďka budu pokračovat? To je otázka, protože to nechci hrát zase až za týden. Ale i když taky, jako ono to šlo, no. Ale je to moc dlouho, až za týden to hrát. Asi to budu hrát dřív. Možná zítra. Uvidím. No, takže to je pro dnešek všechno.
Asi to bylo dlouhý, jak dlouho nahrávám. Ani ne 2 hodiny, no tak jsem čekal, že to bude delší teda. No nic, dobrý. Tak čau.